je tam úžasný zvyk prvorepublikový, že poslanci se nesmí oslovovat přímo. Můžu oslovovat ministry, ale nesmí se oslovovat přímo. Oslovují se pouze prostřednictvím předsedajícího. Je to prvorepublikový zvyk, známka toho, že sněmovna je víc než vláda. Protože ministra můžete oslovit přímo, pane ministře, proč to děláte tak a tak, ale kolegu poslance nemůžu. Dostáváte se tak paradoxním situacím. Nedávno se rozčiloval třeba kolega Laudát, kolega Jandák, známý to herec Popelky, na mého kolegu Laudáta a křičel na něho: Františku, já tě mám rád, ale něco. Tak já jsem musel okřiknout a říkat: pane poslanče Jandáku, vy můžete mít pana poslance Laudáta rád pouze mým prostřednictvím.